nominovat na ocenění Český Goodwill. To je jednoduchý, protože Český Goodwill ve velmi přátelském duchu sdružuje podnikatele z nejrůznějších odvětví, za kterými stojí spoustu inspirativních příběhů a mnoho tvrdé práce. A myslím si, že Český Goodwill celkově zlepšuje firemní kulturu u nás. A jsem si jistý, že kolem sebe znáte určitě pár lidí, kteří takto inspirativní jsou. A myslím, že takovou nominací jim potvrdíte, že jejich práce dává smysl. Takže nominujte. Ocenění Český Goodwill. Ocenění pro firmy, kterých si lidé váží. Nominujte na www.českygoodwill.cz.